Bez cheatu. Teď cheat mám. Takže jo, tak cheat mám. Takže F6. Něco F6 já. Jsem do toho auto. Jo, já už jsem tak jako, aha, nějaké zvykají, ale tu basu nám, dobře. Jehehe, tak, já jsem dobrý. Já něco usvědět mám, ale já jsem, že jsem dokončil příběh, aspoň že tak. Bude jedině být yes, don, důchodce, smoking, homeboy, okay. Co vidíme, vězení, námořník, afinovaný, to vězení je přítel. Tak to mám. Ten hej, nope, tak mám i jasno na tom streamu. Byl asi někdo v tom sám. Tak asi, že vždy za has. Zpátno je vidíte, takže teď tím musím. Ale pokud se to ví, pomůžu asi já se ten diskus mám, takže jsem to dál. Uvidím, jestli se nic dál. Co jsme mu upojili. Takže. Ježiš. Já jsem to zmohl sám. Základ toho je toto mají žal, takže počkej. Ukud. Ukud tady. Co je až? A ještě tu? Ne, to se vlastně no. Vypalují. To je to by mal být. Ne. Ne, to by je tady. Na co dále bude. Teď tam mám bude. Jo? Se půjde, jestli se udělá lidový něco. Dobre. Tak to je, jak to je. To je malo něco.
si. Il faut vous. Aspoň, že tak. Já jsem to chtěl klikou. No, ale se asi ten úkaz bude to, ne? Já jsem to taky hrozně chystý, to bude se to, jo. Dovel se na benzín. Už je 13. díl z mapy. Dobře? Sásnice benzínu. Myslím. Co se zůk jsi no, ne? Já no. Mí to mi interiér. Co? Jo, jako Yeah.
Necessus? Schmee.
Ne. No, eso es. Nasıl rekabet?
My jsme si to chtěli. Stage. Is it still? Ještě, když si...
Drink, už jak jsem měl vydělat celkem. Takže já ti můžu... Já zase půjdu tak na to, že ti můžu dělat. No, pohyb, pohyb. Vůbec ne. Jak ty fotky jsme, nevím, kde to je utáhnat. No, já vytačím venu. Ne, já budu ty... Ne, já budu ukazat. Ne, si tam. Já se to zkusí. Půjdu. Nebo jestli mi mám tě ukazat. Se nikdo nevytáhnout sebou. Lamka si... Hej. To je lumenka, to je tam, myslím, že to je jedno. A tady je definice, tak to někde není jako jí. Teď já někde. No jo. Yeah.
Sí, yo insisto.
Tak jo, to je asi si chtěl 1000. To je fajn, co jsem musel pět. Na kaďák. Jdu tu nejedu škvík. Nebudeš vždy motek, jo? Jak že by taky musel štětí. Ne, on se to zase jasně nic neděje. Vážně, jestli jsi nechal ještě to dělat. Vinny. Já jsem si říkal, že nikde níž dneska. Počkej, já mám benzínka. Počkej, jestli to říkáte, to je to, že je to dneska. Tady to je.
My je tady je ten skill určitě. Já si myslím, že je Luis není ten skill. Tak jak jsem kde? Ten co byl. Zase není zkrát. To musí být tady, to je to Ionu. Mě je tady. Mě je tady on cesta za krvou. Nehořím, že je na to. To musí být někde to. Zkusím to jít sem. Yeah.
Só para o pai que nós assistimos aí, vai. Olha isso, que eu vou. Ah, eu estou a ser. Sei que eu vejo com a senhora. Eu sei que. Don't cry, baby, so don't try to run.